Já vás vítám na dalším našem setkání se zajímavými levicovými osobnostmi. Zatím vítají diktafony, vítají pasky, to dobré. Dneska se vlastně scházíme naposledy v tomto roce na půdě pasu. Takže je to takové možná slavnostnější, ale jsme velice rádi, že mezi nás přišel už po několikáté levicový politolog, profesor Oskar Krejčí, kterého jsme... požádali, aby shrnul vlastně uplynulé období, uplynulé týdny, možná nějaký ten měsíc, kdy se ve světě i u nás konaly různé volby a jiné tedy volební akty, i typu referend a jiných tedy zjišťování nálad a postojů obyvatel Evropy i světa. Takže já požádám Oskara, aby to vzal z nějakého konce, Spojené státy, Rakousko, možná i Itálie. Samozřejmě naše země, Česká republika, prošla také volbami a všechno asi se vším nějak souvisí a jistě vysleduje Oskar nějaké tendence v tomto současném vývoji. Mobily si vypravené, nebo se vypravené a poprosím Oskara, chceš se dát? Dámy a pánové, všichni organizátorů jsme samozřejmě pozvali. Doufám, že vy nebudete litovat. Úkol je jasný, mám se vyjádřit úplným volbám. Včera Bloomberg, to je agentura, která se věnuje hlavně ekonomice oblíbený, zdroj informací zde přítomného Zbyňka Fialu, zveřejnil výzkum, který dělali mezi 146 ekonomy Spojených států a ptali se jich na rizika příštím roce. Tak největší riziko budí zmínění ekonomové volba v Evropě. Na druhém místě zahraniční politika Trumpa, to první je 85%, druhé 80%, třetí místo zahraniční politika Vladimíra Putina, tam už se pohybujeme něco přes 60%, pokud je o změny v Číně, tam jsme pod 20%, přibližně 18%. Vypadá nám graf, nejsou tam čísla, rizika. To znamená, volby se nám tady projevily jako nejrizikovější faktor příštího roku. Ty volby, které mají na mysli, jsou viditelné, to znamená Německo, Francie a pravděpodobně Itálie, jinými slovy, geopolitické jádro Evropské unie. Proč se začne dát někteří lidé volat? První, co je třeba říct, že ekonomové nejsou žádní odborníci na mezinárodní politiku a odrážejí ve svých představách mainstreamový názor médií. Tak jako mainstream ovlivňuje zásadním způsobem chování burzovních makléřů. Ten vliv mainstreamu mediálního na ekonomii je obdobný jako na politiku. To znamená, my se to dostáváme do zpětné vazby jakéhosi sebesplnitelného proroctví. Na druhé straně ale třeba říct, že ta mainstreamová média, to je nejistý, pokud jde o volby, odrážejí jeden z zásadních objektivních faktorů. To je selhání průzkumu veřejného mínění, které jsme zaznamenali letos při nejrůznějších hlasovacích aktech. Tady je třeba říci, že výzkumy se míjí v ruských volbách, Brexitu, u Trumpa, v prvním kole v celá zásadě francouzských republikánských primárek a v neděli o víkendu jak v Rakousku, tak i v Itálii. To už je víc než náhoda. No? Ty výzkumné agentury se mýlily mnohem víc než v jiných situacích volebních a musí tu být nějaká objektivní příčina, protože ta metodika výzkumu se nezměnila. A jestli se mýlí takové agentury, jako je Gallup, to znamená velice zkušené profesionální instituce, musí zatím být něco velmi důležitého.
Kdybych já měl přemýšlet o tom, co vlastně vede lidi k tomu, že neodpovídají správně, pokud jde o dotazy, koho budou volit, jak budou hlasovat, že, proč utajují vlastně to svoje budoucí volební chování, tak bych asi řekl, že ta příčina je obecná. Výzkumy, právě tak jako média, jsou značnou částí veřejnosti vnímání jako součást establishmentu. To znamená nějaké vládnoucí elity v těchto zemích, které se jmenovaly. Mimochodem, výzkumy se měnily i v naší globa, ale tam je ta příčina složitější. Proč, tak jak řekl jsem elity, to slovo je dvojsmyslné samozřejmě, když říkáme o něčem, že je třeba elitní voják, máme na mysli, že to voják ze speciálních jednotek někdo, který můžeme říct, že je nejlepším vykonavatelem svého řemesla. Když mluvíme o politických elitách, mluvíme zpravidla o funkčních elitách, to znamená té horní vrstě, která se podílí na rozhodování. To rozhodování, jak jsem naznačil, je dneska nejen záležitostí politiků v tom právě svém smyslu, třeba státníků, ale i špičkových mediálních institucí, reklamních agentur a samozřejmě pozadí stojících nejrůznějších lobbistických skupin. To nám vytváří nějakou tu složitou politickou elitu dneska těch západních států. Spoura proti establishmentu. Ta spoura má celou řadu důvodů. Ty obné materiály, ty jsou zřejmé, hlavně teda ze Spojených států, ale proniká to i do Evropy. Velká nezaměstnanost a pracující chudoba jako nový fenomén. V neposlední řadě to špatné, nebo nesprávné slovo, nespravedlivé rozdělování ekonomického růstu mezi tu manažerskou a vlastnickou špičku na jedné straně a těm, kdo tvoří zisky na těch nižších složkách dělby práce. Tohle to je moment, který nějakým způsobem dlouhodobě, v řádech dvou, tří desetiletí, ovlivňuje politickou kulturu. Do toho je ale třeba ještě zapojit druhý faktor, který se málo kdy zdůrazňuje, a to je stereotypní chování vzdělávacích prostředků a vzdělávacího systému. To je třeba zase trošinku osvětlit. Liberálové, kteří se úspěšně zmocnili médií, u nás je to patrnější, protože tady došlo k nějakému převratu uvnitř vzdělávacích prostředků od garáže České televize až po privatizaci nově, tak dlouhodobě, samozřejmě v Americe, ta liberální politická elita, zvláště ta část, která se živí prodejem myšlenek, má velice uzavřené informační pole. Co tím chci říct? Vytvořený světový názor liberální vám blokuje myšlenky, které jsou v nesouladu s tím základním postulátem liberalismu, a blokuje v daném případě, embarguje informace plus předvypráví význam informací, které jsou dozdělovatel puštěné. Tahle ta deformace, kterou si většina těch lidí, kteří produkují informace ve sdělovacích prostředcích, neuvědomuje, tahle ta deformace vede k tomu, že se vytrácí z politiky schopnost zachytit děje, které jsou nové. A tahleta situace zásadním způsobem, podle mého názoru, rozdělila elitu a veřejnost. My jsme to viděli v posledních dvou letech velice markantně na problému migrace,
kdy liberální elity velice jednoznačně viděli třeba jen migrantům pomáhat a problém se řeší tady v Evropě, prostředky na to jsou, při tohle zvládneme. Aniž by jakým způsobem ne materiálně zajistil tohle procesy, to mi ani tady v téhle chvíli nejde, aniž by byli schopni tenhle svůj názor vykomunikovat s veřejností. Oni necítili potřebu právě v té své uzavřené mysli, potřebu z veřejnosti tyhle ty své principy migrační politiky nějakým způsobem probírat. Oni to prostě jenom poznáme. A zase, nebyl to projev klasické diktátorské politiky, bylo to projev přesvědčení, že všichni myslíme přece takhle, jako myslí Angela Merkelová. Všichni sdílíme evropské hodnoty. Tohle je přesně ono. Nevidí tu rozporuplnost politické tradice ve Spojených státech, nevidí tu rozporuplnost evropské tradice v Evropě. Nevidí, že k evropským hodnotám, ať se nám to líbí nebo nelíbí, patří kladivo na čarodějnice, autora Fé, ale i Adolf Hitler. Jakmile začnou uvažovat jenom jednorozměrně a začínají blokovat informace, které nesouvisí s tím jejich základním myšlenkovým stereotypem, ta uzavřená mysl vám vytváří situaci, kdy ten rozpor s veřejností je zákonný. No. V politické psychologii ta uzavřená mysl, ta přesvědčení, že já mám pravdu a tím pádem já jsem nositel demokracie a když někdo má jiný názor, není demokrat a nepustím ho do sdělovatele. Tak tohle je v politické psychologii charakterizováno jako protofašismus. Liberálové, aniž si to vůbec byli schopni uvědomit, mám na mysli část politické elity liberální, tímhle způsobem se posunuli mimo hlavní proud dění. To vám zvedlo v politice strašně zvláštní fenomen, kterým se původně říkalo nová pravice a dneska se najvíc používá výraz populismus. Populismus, který se vám projevil v amerických volbách a projevuje se v zásadním způsobem v Evropě, je fenomén velice strukturovaný. Zpravidla liberálové vnímají populismus jako demagogii. Ten smysl, ano? Demagogie může být liberální, demagogie může být fašistická, ale populismus je koncepce, která nějakým způsobem kritizuje establishment. No? Můžete mít populist demokratické i nedemokratické. Pravdou je, a to také nám říká antická politická filozofie, že demokracie je vždycky spojená s nějakou demagogií a s nějakým davovým chováním. Ale to neznamená, že ten nový fenomén populismu, který tady zaznamenáváme v posledních letech, je totožný demagogii. Zase, první věc, kterou si při analýzách volebního chování ve Spojených státech a v Evropě nepřipouštíme, je výrazný rozdíl mezi populismem ve Spojených státech a v evropském populismu. Ten evropský populismus po většině nové pravice, tak ten se formoval v posledních, řekněme, 40 letech. Americký populismus, to je záležitost, která se táhne od 80. 90. let 19. století. A americký populismus vždycky měl dvě větve. Jednu levicovou a jednu pravicovou. To, co zaznamenáváme dneska jako vítězství populismu ve Spojených státech v postavě Donalda Trumpa, je pravicový populismus. Zase podotýkám, ten elektorát, který vytvořil Trumpovo vítězství, tak ten je namíchán. Tam byly samozřejmě i levicoví populisté a pro ten svůj kritický vztah establishmentu. Ale pravicový populismus ve Spojených státech, to je něco, co v Evropě nemá. Pravicový populismus už
na konci 19. století ve Spojených státech byl spojen s nejrůznějšími velice kritickými názory na nejrůznější etnika. První pravicové populistické pravicová politická uskupení populistická vznikla v Kalifornii a požadovala zákaz vstupu čínských imigrantů do Spojených států. Protože zdůrazovali, že to je konkurence pro běloštskou genetickou třídu. Nakonec uhráli dokonce federální zákon, který zakazoval čínskou imigraci. Pravicový populismus ve Spojených státech kopetoval dokonce s Ku Klux Klanem. A to je velmi výrazné. Nebluvě o tom, že byl izolacionistický do té míry, že dokonce fandil některých světů fašismu. Ten celý populismus americký za trošinku jiný a ten nás momentálně nezajímá. Osudy celé řady populistů, kteří zvítězili ve Spojených státech na nižších úrovních než je prezidentská, ale levicový populisté na prezidentské posty kandidovali už od 19. století, tak na těch nižších postech pravidla skončily úplně stejně jako Lang se jmenoval, jako Gunnar Lang, který okamžiku, kdy se dostává do pozice, do kterého zvolili s výrazným programem populistický, musí zaplatit za to, že ho někdo ve volbách podporoval a někdo mu umožní se udržet. Případně mu startovat další stupeň kariéry. Možná si vzpomenete, před 30-40 lety, teď myslím, že v 70. letech, v televizi byla inscenace Letě v ulicích. Byl tam menší kamarád, Haničinec tam hrál, ta závěrečná cena na právnický fakultě. Tady v Praze, proč to říkám? Končí to zastřelením toho guvernéra, který ve snaze udržet se moci platí zpátky politickými ústupky energetickým monopolu. Tohle Lang je historická postava, skončil tak, jak skončil. Proč to říkám? Základní problém populismu je, že útočí na establishment, ale nechce změnit systém. To je úkol, který je nesplněný. Když nezměníte systém, nemůžete změnit establishment. Co se stalo Trumpovi? Trump přichází do Washingtonu, ve kterém získal 4,1% hlasů. 4,1% hlasů získal Washington DC. Řečeno jinak, celá federální byrokracie je naložená proti němu. Přichází do Washingtonu ve chvíli, kdy zvítězila v obou komorách republikánská strana. Republikáni mají většinu guvernérů, ale jsou to republikáni, ale vesměs ne, ale z 90% jsou to republikáni starého režimu. Trump je sám. První, co musí udělat, je zakořenit a neprohrát teda při hlasování elektorů, protože ten tlak na elektory ve Spojených státech je momentálně mimořádně, historicky nebývalý, tak bychom to mohli říct. Ještě není prezident zvolený, je to až elektoři 19. prosince ho budou volit. Volí se to ve Spojených státech složeným způsobem. Schází se elektoři v jednotlivých státech zvlášť a budou hlasovat. Jenom v některých státech mají povinnost hlasovat pro vítěze
danou zákonem příčinou. Ta povinnost je pod sankcí řádově 1000 dolarů. No, takže ta možnost, že by někteří elektoři uhnuli, stalo se to v dějinách, ale jsou to velmi nořádné události, tentokrát je vyšší než kdykoliv jinde. Ale jsem přesvědčen, že ho elektoři schválí, protože ani demokrati si nepřejí dneska narušení systému a jsou přesvědčeni, tak jako jsem přesvědčen i já, že nějakým způsobem Trumpa zarovnají do toho establishmentu. Trump, když dělá dneska kompromisy, tak především je dělá při sestavování vládní administrativy. Ti z vás, kteří si přečetli program republikánské strany, mi dají za pravdu, že to je standardní republikánský program, kde najdete taková hesla, jako je Amerika především, a mír z pozice síly. Došlo, jak oni to tam mají napsáno, došlo k obnově ruské války chtivosti. To znamená, představit o tom, že republikánská strana se změnila v těchto volbách, jsou naivní. Když se podíváte na okolí Trumpa, tak zjistíte velice brzy, že on nemá lidi, kteří by byli naladěni na hesla, mnoha hesla, která pokud je o zahraniční politiku. Pokud jde o vnitřní politiku, tak tam se to zdá srozumitelnější. Ta představa, že stáhne výrobu zpátky do Spojených států, s tím už začal Obama, jestli mě paměť neklame, tak 21% daň pro výrobu ve Spojených státech, 40% daň pro výrobu zahraničí. No, kdo zná pozadí daňového chování firem, tak ví, že tohle je spíš oříšek pro právníky než pro ekonomy, jak poskolávat peníze. Ale hlavně, když máte o 50% levnější pracovní sílu zahraničí, tak vás snížení daně o 20% nějak nezaujme. No, to je mnohem složitější záležitost. Ta orientace na obnovu infrastruktury, to je variace na Rooseveltův New Deal, to by mohlo být velice zajímavé. Představa o tom, že bude provádět selektivní zahraniční politiku, hned se k tomu slovu vrátím, a zároveň zvýší výdaje na obranu, mně připadá velmi, velmi nesrozumitelné. Když vydáte řádově o 200 miliard víc na obranu, jak se říká, no, co s těma zbraněma budete dělat? Co s těma budete dělat? Ty staré zakoupete, zbraně se buď prodávají, anebo používají. No, obojí je velmi špatné. Na druhé straně, jestli dobře rozumím Trumpovi, tak základní strategická chyba, které se dopustil Obama, byla to, že zmnožil ten diapazon konfliktu. On přicházel s tím, ukončím válku v Afghánistánu, v Iráku, dostal hned novou cenu a přibyla mu k tomu válka na Sýrii, na Ukrajině, nemluvě o Libii a celém arabském jaru. Který, když přicházel v druhém období Obamově, přišel s nádherným předsevzetím urovnat izraelsko-palestinský konflikt, no před těma dny, kde se tím hlasoval rozšíření bydlení pro osadníky židovské na palestinském území. To znamená, jemu se roztáhlo množství konfliktů a zdroje Spojených států na řešení nestačí. Žádné země na světě nestačí na takové množství konfliktů, které Spojené státy rozjeli po skončení studené války. To, co potřebuje každý trošku rozumně uvažující státník v dané situaci, je
přinejmenším udělat hierarchii mezi těmi konflikty, vybrat si základní problém, ten vyřešit a to ostatní dělat potom. Tak chci porazit Islámský stát, dohodnu se s Ruskem. Pak se budu dohadovat třeba s tím, co na Ukrajině, pak se budu dohadovat, jak třeba s tím Ruskem zatočit, ale nemůžu řešit všechno ne. Takže prostá hierarchizace cílů je základním předpokladem efektivnější zahraniční politiky USA. Pak tu ale nastupuje ekonomizace. Vy si musíte stanovit takové cíle, na které vám stačí zdroje a mělo by vám ještě trošku zůstat v rezervě. Elementární pravda známá z podnikání, která v zahraničně politických institucích USA nefunguje. Tady by mohl právě s tím způsobem myšlení být přínosem. Na druhé straně ale záleží na tom, jak si ty problémy zhierarchizujete. Jestliže si chcete utopřit Rusko a získat tím nástupní prostor pro konflikt s Čínou, jak to prozdívá v některých těch vystoupeních, tak jsme z jednoho problému spadli do druhého. A to nevím, jestli z toho horšího nebo lepšího, nebo z toho lepšího nebo horšího. To znamená, jestliže chceme hodnotit zahraniční politiku Trumpa, máme před sebou jediný úkol, vydržet 100 dní. Nedá se to dopředu. A to je ten klasický iluzorovský příběh. Vidíme lidi, kteří obklopují Trumpa, já nevím, jestli někdo z vás četl tu Flynnovu knihu Bojové pole, Flynn je teď generál bývalejší vojenské rozvědky, teď se stal poradcem pro otázky na bezpečnosti, což je klíčová zahraničně politická pozice v Bílém domě. A to je Bushova směs konzervatismu a neokonzervatismu. No? To znamená, to, co jsme viděli, jako je osa zlá, je tam navíc spojeno s bojem proti terorismu. Přímo se tam píše, že proti Spojeným státům stojí koalice zemí, jako je Čína, Rusko, Irán, Venezuela. No, to tam přímo čtete. Ne? Takže spousta lidí si dělá obrovské iluze, že Trumpův útok na establishment bude znamenat změnu směrem doleva. Není to pravda. To je jistě... Jediné, co můžeme říct, je, že je momentálně nečitelný a je třeba počkat. Ostatní volby se podle toho budou samozřejmě odvíjet. Trump je impuls pro evropské populisty. Oni ho vnímají trošku jinak, tak jako i spousta lidí i u nás, jako cestu, jak zatřást establishmentem a posunout tu zahraniční politiku někam jiná. Nebo já nevím, provést řízenou rekonstrukci dolaru. To je věc, která se od Trumpa očekává, protože sám prošel dvakrát bankrotem, takže by uměl ten dolar zbankrotovat a zároveň udržet ekonomiku v chodu. Jsou příliš velké stipy. To je za hranicí uvažování. Všimněte si, jak se strkává miliardáře, že dokáže snížit daně velkým publikům, o tom jsem přesvědčen. Tohle bude umět. Tohle je základ většiny amerických problémů, Reaganovika. Snížení daní a zvýšení výdajů na obranu. No? Vy se dostáváte mimo zdroje. Zatím ty hesla, která slyšíme z Washingtonu, ta hesla směřují právě k tomu rozpětí muže. Musíme počkat. Nedělat ukvapené závěry, je nečitelný a zůstává.
ale impulzem pro evropské populisty je. Jenže jak jste viděli i na rakouských volbách, když se podíváte třeba na, rozdíl mezi, populisty v Rakousku a v Německu, zjistíte, že, ty rozdíly nejsou bez význam. Rakouští svobodní, kromě toho, že byli kritičtí, a on to zatloukal, ale vůči Evropské unii, tak je tam, řekněme, habsburská nostalgie. Rakouští svobodní populisté byli například zásadně proti bombardování Jugoslávie. Do dneška trvají na tom, že to nebyla správná věc a přátelí se se Srbskem. Něco takového u německé alternativy nenajdete. Ne, že by měli jiný názor, nemají názor na tohle téma. No, alternativa je monoprogramová dneska, týká se v podstatě jenom, problému migrace. Trošinku něco jiného je samozřejmě Francie. Ta Orbánová, to už je dlouhodobě formovaný program, to je ryzinová pravice. Zase existuje tendence pokládat populisty a novou pravici za polofašistické uskupení. Není to pravda, je to nový fenomén, je, hlásí se k demokracii a, kdybych, kdyby to Gross nesprofanoval, prohlásil bych, že to myslím upřímně. V té liberální konvenční mluvě je nepřítelem každý, kdo má trošinku jiný vztah k Rusku. Jak se liší Islámský stát od demokratické opozice v Sýrii? Neliší se taktikou boje, neliší se zbraněma, liší se zahraničně politickými prioritami. To je základní rozdíl. Neliší se ani stát Korán. Takže co se vytýká od začátku nové pravice, je, že získala body na tom, že nechápe, tak jako já například, když jsem stará levice, proč probál se vám nehala z Ruska. A i republikáni francouzští vsadili na tuto kartu, protože začíná být v Evropě pozitivní pro voliče, to zná body navíc, když někdo řekne, sankce proti Rusku jsou nesmysl. Pojďme se pro Boha dohadovat a ne se hádat. Hledat kompromisy. Nelíbí se vám, že jsme sebrali Krym. Na co s tím neděláme? Čekáte, že vám rádi? To můžete čekat, to nebude. Tak co s tím? Je schopná Ukrajina splatit dluhy? Není. Tak ať Krym si Rusové od Ukrajinců koupí. Ať zrušuje dluhy. Prostě hledat kompromisy. Hledat kompromisy, nemyslet se, že probá sankcema, donutíme Rusy, aby vrátili Krym. To prostě nesmysl. Takhle dějiny nefungují. Jedině, čeho byste dosáhli novýho referenda, který by pan Mestek jako tam to předázející. Problém je někde úplně jinde. Někdo rozbil strukturu mezinárodního práva, kde se nám vždycky hádala suverenita státu s právem národu na sebeurčení. Karta OSN jasně řekla, že priorita je suverenita státu a někdo to po studené válce rozbil. Někdo v Kosovu, někdo při bombardování Jugoslávie a pak dále a tak dále. No to je, s tím momentálně nic neděláme, musíme to respektovat a hledat cesty z tohohle toho marazmu. Zpátky. Když se bojí američtí ekonomové voleb v Evropě, tak ty volby, které nás čekají, jsou volby v jádru Evropské unie. Zase. My máme tendenci, proto jsem
ti děkoval, že jsi koupil to nový vydání, tam je to opravdu, to je pátý vydání a těch prvních čtyřech vydání jsem to napsal špatně. Evropskou unii jsme měli v těch čtyřech vydáních charakterizovány jako postmoderní mezinárodní organizaci, organizaci nového typu, je to nesmysl. Je to standardní mezinárodní organizace, která má svoje geopolitické jádro. Své geopolitické jádro, a to jádro je na ose Paříž, Lisabon, dneska Berlín. Když potřebujete vyřešit... Svatá aliance obnovená. Když potřebujete... To není úplně pravda. O svaté alianci se mluví velmi nešťastně. Od začátku jsme vnímali svatou alianci jako kontrarevoluční záležitost, ale on je to taky trochu mír mezi třema konfesema. Pravoslavnou, protestantským Pruskem a katolickou Vídní. To je nedoceněné, ten Alexander Pravoslavný. No, to je první pokus o mírovou Evropskou federaci. No, ale protože zároveň protiliberální a protirevoluční, tak my jsme zdůraznili vždycky i jako marxisti ten aspekt. Ale je v tom i ten mír. Je to, protože Alexander potom... Když se podíváte na třeba na řešení krize kolem dluhu na Kypru, první návrh Evropské unie šel do kyperského parlamentu, tam to nepřijali, tak se sešli kdo? Napřed se sešli ministr financí Německa a Francie, potom Evropské unie a potom oznámili Kypru, že už o tom nemuseli hlasovat. Když se bavíme o tom, jestli má být název okurek, tak se demokraticky hlasuje. Když se bavíme o zásadních věcech, jako jsou sankce nebo řecký dluh, tak se musí napřed dohodnout Berlín v Paříži. A pak platí. Když odejde Británie z Evropské unie, tak se Evropská unie zatřese a existuje dál. Kdyby odešla Paříž nebo Německo, musí se začít znovu. To je klasika geopolitiky. No. Takže v tomhle smyslu ta obava z evropských voleb příští roce je na místě. Protože kdyby vyhráli francouzští populisté a začali mluvit, včera se objevila hesla o benátský exit, vytvoříme benátskou republiku. Dokud to je v Itálii, tak to ještě ne. A kdyby začali populisti ve Francii zpochybnovat trvání Evropské unie, tak je to opravdu otřes geopolitickým pravém slova smyslu. A nelze to ve volbách vyloučit, když ta sázka na Fiona u francouzských republikánů, to je velmi stížená pozice pro Le Penovou, ale ten pohyb kritický vůči Evropské unii bude zaznamenán i ve Francii, i v Německu. Chcete reformovat Evropskou unii? Můžete říkat na Slovensku nebo v Česku cokoliv, ničeho nedosáhnete. Voliči v Německu a Francii mají šanci něco změnit. Doufejme, že se jim to podaří, protože já za sebe musím říct, že jsem velký fanda evropského federalismu, ale na tuhle Evropskou unii se nedá koukat. Znamená, potřebuje zatřást, musí se něco změnit. Vystřídat generace politiků se musí. No? O úřednicích nemluvím. To všechno, dokud se nestane, tak ta šance změny Evropské unie je nemá. Tohle hlediska bych řekl, že volby jsou strašně důležité. Tady už o přestávce jsme se bavili o tom, říkal mi přítomný přátel, že myslí, že ty volby v Rakousku byly zfalšované. Tohle byla názoru ani tak ne, to už byla jasná únava a hlavně velmi chytrá aktivita německých křesťanských demokratů a křesťanských sociálů, v daném případě v Rakousku. Protože si uvědomovali, že v Rakousku se
rozhoduje do značné míry o Německu. To byly ty rakouské volby důležité, ale prezidentské volby jsou méně důležité než parlamentní volby, protože i v Rakousku právě tak jako u nás pravomoci jsou spíš premiéra než u prezidenta. Uvidíme. Když bych to s nějakým způsobem shrnul, aby jsme si nechali prostor na diskuzi, dochází k proměně volebního chování na celém liberálně demokratickém západě, v tom čísle i v Rusku. Ten patří k liberálně demokratickému západu. Ať se to někomu líbí nebo nelíbí, i když Rusové se taky dneska oddělují, ale je to liberálně demokratický kapitalismus. Volební chování se mění, je to podle mého názoru mezietapa. Orientace na populismus je orientace na zklamání. Co se jde z toho zklamání potom, to se je velmi těžko. Všechno nás věče dneska spíš tomu, že to bude další posun doprava, protože levice je bezradná. Já děkuji za úvodní slovo, ale hubuji tady pana profesora, že zakončil pesimisticky. Levice je bezradná, ale možná, že je to naopak inspirace pro ten odpík levice. Přátelé, půjdeme tady k otázkám. Nechali jsme záměrně hrozně moc času, protože vím, sešlo se vám hodně. Tak, jak to uděláme? Dáme vždycky tři, protože třeba to pak Oskar nějak hodně postuje. Tak, jeden, dva, já bych chtěl navázat na to, co jste říkal o nový tradici a jak si potažím o nový levici. Nemohli jste prosím vysvětlit, co je na nové pravici pravicového a na nové levici levicového? Já z toho zmatení, ne, ale to nemyslím jako vtipu, myslím naprosto vážně, jak se povídá o těch výtačích nesmyslných, že jsou neomarxisté, co je na tom marxistického a naopak, co mě by zajímalo, co je, asi něco je, ale co je konkrétně třeba na tom té nové národnosti pravicového, v tom smyslu, jak teda... To říká mainstream, reálně. No, jako je to úplně jenom záměrné zmatení termínu, anebo v tom je jadé jako racionální. Tak, to byl první dotaz. Já bych se chtěl zeptat, kde se vzalo to kruciální rozhodnutí, že vlastně přes Irák, který byl vždycky od roku 2003 pod americkou kontrolou a speciálně ta severní část, která je kurdská, tak kde se vzalo to kruciální rozhodnutí, že najednou tam tudy mohli prolítat Rusové, kteří vlastně mohli zvrátit ten vývoj té Sýrii. Kde se to vzalo? Prostě, kde ten moment nastal? Protože když tam dominovali vlastně Američané už skoro od války v zálivu v roce 1990 v té severní části Iráku, měli tam bezletovou zónu, kterou ovládali a tak dále. Prostě ty Rusové chtěli samozřejmě vždycky k teplým mořím v Sýrii, měli tu základnu, kterou potřebovali zachránit při tom, když se je odtamtud snažili prostřednictvím třeba toho Islámského státu nebo těch band, vlastně, které tam byly nafinancované, odtamtud dostat. Kde se to vzalo? Prostě Rusové měli uzavřenou veškerý přístup prostě k těm teplým mořím, speciálně tady k tomu, prostě uzavřelo to Bulharsko, Turecko, nesměli prolítat tady Egejským mořem přes řecké ostrovy, přes ten vzdušný prostor vlastně. Kde se to vzalo, že se to tam otevřelo, přes ten Irán vlastně, najednou Rusové tam můžou zasahovat a můžou to tam vlastně jakoby zvracovat ten stát. Volbám, ale je to světová situace, tak to zakomponujeme. Rozumíme, třetí otázka tamhle vzadu, ano. No, já jsem se chtěl pana profesora zeptat na jeho pohled na současný stav v Itálii, který jste teda v tom svém předslovu zmínil jenom okrajově. Myslím si, že vznik státu, městského státu Venecia je
sci-fi, ale co sci-fi není, a to je princip jádro mého dotazu, je záchrana italských bank, zejména Monte dei Paschi di Siena, kde už já tu situaci sleduju a i v létě jsem tam byl, přímo v Sieně, tak tu situaci sleduji poměrně, řekl bych, s prstem na spoušti, protože je to opravdu závažná věc. Dneska v podstatě je téměř jasné, že jak prezident Mattarella, tak odstupující premiér Renzi jsou v podstatě zajedno v tom, že ty krachující banky italské budou zachraňovat stejně jako jinde všude po světě daňoví poplatníci. Takže jsem se chtěl zeptat na váš názor na to, jak, ani ne tak na to, jak vidíte ten z toho ekonomického pohledu, anebo z toho geopolitického pohledu, ale spíš z toho vnitřního pohledu Italů a Itálie, takových těch normálních, obyčejných lidí, jak se oni k tomu budou stavět ve smyslu toho, že vlastně zase mají zachraňovat někoho, kdo prohospodařil jejich úspory. Pokud jde o pravicovost nové pravice, tak ten problém je těžko pochopitelný. V čem jsou pravicové? Pravicové jsou v tom, že rozhodně nechtějí změnit systém ve smyslu od kapitalismu k socialismu. To je definitivní. Noví jsou v tom, že není tam zbyl fašismu. Když u kolebky byli někteří lidé, kteří prošli Wehrmachtem, tak Angličan. Tak rozhodně to není fašismus. To jsou liberální pobluvy, oni se hlásí někde i v přímé demokracii. Je to strašně zvláštní fenomén a je to spíš soubor hesel než nějakých ucelených programů. Proto také za ty desetiletí, co tenhle fenomén existuje, najdete strašně málo knížek, které by se věnovaly nové pravici, knížek, které by analyzovaly programy. To se vynoří vždycky jako soubor reakcí na konkrétní situaci. Ten frankofonní nová pravice tam je nejdál, ale když čtete jejich program, tak čem se liší? Skepse vůči Spojeným státům, akcent na Evropu, evropičnost a řekněme komunikativní stát. Takže označení krajní pravice je prázdná nálepka. Samozřejmě, imigrace. Ale to nebejvalo, to je nový fenomén. Samozřejmě ta migrace je strašně důležitá. Evropičnost, v tom standardním slova smyslu. A tím se dostáváme i k tomu problému levice. Tam je ta kontrapozice. Ta takzvaná nová levice, to jsou liberálové, kteří přijali hesla ze Spojených států na téma my jsme mnohokulturní mlínice, která vytváří homogenní společnost. Přijdete do New Yorku, tam vás to semele, ale je vás Američan. Nepotřebujeme národnost ve smyslu etnickém, nepotřebujeme standardní kulturu, my to všechno přemeleme na občanstvo. Co tím chci říct? Američanem se stáváš tím, že složíš přísahu s vajce Spojených států. Čechem se nestáváš, stáváš se maximálně občanem. No, ten rozdíl mezi občanským a národním v Evropě je. Liberálové se posunuli pod tlakem Spojených států, protože většina z těch liberálních představitelů politické elity prošla školením ve Spojených státech, střebali do sebe ten americký liberální heslo, který je první iluzí. Teď mi přišel National Interest, to je pravicový časopis Spojených států, kde je nádherná vztah o spouře národních států. Kde jasně říkají, že Spojeným státům se nepodařilo vytvořit homogenní společnost
že jsou tam jasné rozdíly mezi rasami, odchování, po sociální statut, národnostní rozdíly. Tam chybí ještě dodat, objevily se vám ekonomické problémy, tak tyhle rozdíly se vám spolitizují do konfliktu. Je ten konflikt vidíme na individuální rovině, souboj policajtů a černochů. Jeden se bojí druhého. Proto se vám stříháme o velká úmrtnost policajtů, na kterou se neupozorňuje. To je neseriózní. Že? Ale většina těch policajtů střílí, protože se bojí. No? A naopak, prostě já nevím, kdy jste byli na Spojených státech naposled, já tam byl na jaře po 25 letech a na první pohled vidíte změnu chování. Vidíte únavu prodavačů, kteří před 25 lety, kam se naše na ně hrabali. To byli usměvaní lidé, kteří vás vítali, dneska jste to protivná záležitost, protože jsou přetažení, přetraxovaní, nedoplacení. No, to je, tam není žádný kouzlo zatím. No. A to na první pohled, to je v první frontě, setkání se Spojenými státy, uvidíte. To napětí národní, které je ve Spojených státech skryty, tak ta se tady projevuje nárůstem toho nacionalismu. Proto také ten belgicko-francouzský nárůst nové pravice, protože tam ta fronta byla první. Koloniální politika Francie a Belgie byla natolik výrazná, že vedla i zpětně potom k velké imigraci. To, že Francie jako poslední pouštěla Alžír, tak má za následek, že spousta, nazveme to kolaborant, s francouzskou správou, prostě, nebo na Maroku, šla do vyvražděli je tam ti, co zůstali totéž v Iráku, když už veřejně přiznávají přes 500 tisíc těch spolupracovníků s americkou zprávou, že vybili. No, takže to se stalo v tom sádu. Oni měli otevřený, ale stalo se to, co předvedla Vítko Merkola. Ten argument, Evropská unie má 500 milionů lidí, když přijde milion migrantů, tak to přece není problém střeba. Není to problém. Když máte připravenou systém, ekonomiku, když máte pro ně byty a když máte pro ně připravené kulturní programy, které vám umožní, aby se adaptovali. A když oni budou mít vůli, se asi nic takového nebylo. Takže výsledkem je růst etnického a náboženského napětí, které tady řadu let nebylo a nová pravice, to si správně upravila, nová pravice ho předvídá. Ta nová levice vítá uprchlíky a tvrdí, že je to solidární. Nová levice je liberální výraz, který stotožňuje lidská práva s individualismem. To je prostě nesmysl. Oni jsou odbývání, že jsou marxisti, ve skutečnosti jsou to liberální individualisti. Řešení migračního problému je individuální charita. Nesmysl. Kromě toho, že to není připravený, tak každý z nás sobě nese přinejmenším tři kulturní identity. Sociální, třídní, národní a náboženskou, v mém případě ateistickou. A když vám přijde někdo, kdo je sociálně deprivovaný, je jiné národnosti, včetně jazykové vývoje, a ještě k tomu vyznává islám, a přijde do prostředí, které je tak z toho nutně je konflikt, protože on se bude združovat s lidmi, se stejnými kolektivními identitami. Na tom nic nemůžete změnit tím, že budete hlásat, každý je jenom jednotlivec. Ne, jsou skupinou. A když se o ně neumíš postarat a neumíme se postarat o starou migrační vlnu, na to, že tu novou, tak ten konflikt se zákonitě vyostřuje. Já přiznám se, pokládám islám za součást evropské kultury, na rozdíl od většiny lidí. Byl tady ve Španělsku, pomohl knihovna Toledu, pomohla vůbec, aby překlenul to, co křesťani
spálili z antiky, se tam dostalo. I verš, pardon, rýmy se dostaly do kultury od děvčat, které tam meter, které byly chyceny v pohledu. No, v tomhle smyslu je právě tak, jako křesťanství vzniklo v Malé Asii a evropská a antická filozofie a medicína a tak dále, vznikly Malé Asii, ne v Evropě, jak tam chápeme dneska. Že je to cizorodý kulturní prvek dneska, to je druhá věc, ale patří k Evropě. Patří k Evropě historicky. Dokonce se Evropa v dnešním slova smyslu definovala na konfliktu s islámem. No? Karel Martin, 8. století, ta velká bitva, to byla první bitva, kde se sjednocovali vojáci více než Franské říše proti komu? Proti muslimům. A papež poprvé použil slovo evropanství v 13. století taky proti muslimům. To je něco ale jiného. Ale znovu opakuji, není nastudován ten fenomén bílé pravice a to, čemu se říká nová levice, to je specifická linie dneska. Jo? Když se říká nová levice, ale zase v 60. letech to bylo něco jiného. Tak dneska to, co se nazývá nová levice, to je větev liberálů. Liberálů, kteří nerozumí ideje lidských práv. Kdybych si troufnul a měl odvahu našich učitelů, řekl bych, že jim chybí dialektika. Nejsou schopni vidět ty hodnoty v rozporu. No tak proboha, proč by nemohla být jednota individualismu a kolektivismu? My jsme třeba za minulého režimu podcenili individualismu. Oni dneska nechápou kolektivní identitu. Nechápou, že některé věci se musí řešit na těch skupinových rozdílech, na úrovni skupinových rozdílech. Že se ani nedají stavit jako pouhy podeští mešity, i když jsme nábožensky tolerantní. To je vlastně konflikt. Zvlášť ve chvíli, když se na část islámu radikalizuje, protože představuje největší odpor proti establishmentu, ne nová pravice, ale islám. Jasně. Když už jsem teda se dostal k islámu, pokud jde o Irák, Irák nikdy nebyl, ta současná vláda, kterou postavili Američané, nikdy nebyl proti Asadovský. Nikdy nebyl proti Asadovský. První věc, kterou je třeba vidět, je, že všechny útoky, které dělal Západ od roku 95 nahoru, šly proti režimovým alternativám. Jugoslávie to byla poslední socialistická země v Evropě, aspoň si to mysleli. Taky se bombardovali státní. Pak se zaútočilo na sekulární republikánské režimy, které se nějakým způsobem hlásily socialismu. Líbie, Sýrie, Irák. Tenhle útok na sekulární režimy, to byla největší hloupost, jakou Západ udělal. Ten socialismus byl pseudosocialismus, to by zvládli v jedné generaci, kdyby nespěchali. A otevřeli stavidla tomu, co mě tady kolega upravil, že se otevřeli, když si řešil sociální problém tím, že se to vybombardoval, tak ti nastoupili další problémy. Národně, etnické a náboženské. Čem je problém irácké vlády současné? Nikdy nesouhlasila s útokem na Asáda. Veřejně to řekli, proč? Protože Asád je šiita a vládu dneska Bagdád. No, ale to je šiitská věc. No. Jo, takže tady je schoda náboženská. Proto také máte dneska v Mosulu iránskou gardu a máte ji i v Aleppu. No? Cože Rusové? Ale Iránci tam jsou. Američané jsou rádi za to, že tam jsou, protože tam sami nemůžou poslat vlastně. Takže celý se to tak rozhádaný dneska. My nikdy nevíme, jak se to poslední. Prvním předpokladem je konečně vyhrát Sýrii a začít ty státy stavět znovu pravděpodobně v původních hranicích s nějakýma velkýma autonomiemi pro Kurdy.
nesmíme zapomínat na jednu zásadní věc. Ty hranice jsou tam umělé a nadiktované západními mocnostmi. No. Jeden z největších trháků pro islámský stát bylo, vracíme se k původním rozměru naší státnosti. Tyhle ty rozdíly Sýrie, Kuwait, no, to nikdy neexistovalo. 20. provincie Iráku. Nikdy neexistovalo. Takže ty problémy zůstanou, když se přestane válčit, ale pro Boha, ať se řeší u stolu. Ne, ne. Ale ta cesta, tak koridor pro Rusko byl otevřený i okamžitě, kdy se dostali k moci všichni. To třetí, prosím. Třetí se týkalo Itálie. Venecia, Sci-fi a Montevipasky a drahého tištění peněz do nekonečna. Nejsem odborník na Itálii. Co je velký problém? Ta vláda, která tam byla, byla levicová v zásadě, no, a udělala stejnou chybu, jako udělali laboristi v Británii. Zbytečně si řekla o referendum. Řekla o referendum. Sami si ho vyvolali a neumějí ho zvládnout. Sami si ho vyvolali. To je první, když to řeknu cynicky. Samozřejmě rozumím tomu, že chtěl reformu ústavy. A pak je otázka k čemu. A tady už se dostáváme do konfliktu s levicí, která potom hlasovala proti němu. Ta reforma měla být k posílení pravomoci centrální vlády, která začala až moc kolaborovat s Bruselem, to znamená s Německem. A to už se značné části levice nemělo. Takováhle reforma ústavy, kterou by jinak brali, v téhle chvíli se ukázala jako neprůchozí. Proč nemají rádi Brusel? No ze stejných důvodů, jako nemáme na levici rádi my, plus v Evropské unii probíhá válka severu proti jihu. A bohatých bank proti chudým bankám. A do toho vám vstupuje šílené tištění peněz, dneska už nejen v Americe, ale i na rámci Evropské unie. A v tomhle chaosu se už nevyzná v podstatě nikdo. Akorát víme, že ty banky jsou předlužené, ty jižní banky jsou předlužené, zatímco veřejnost nebohatne. A buď ty banky zrušíš, a tím rozbiješ strukturu celého ekonomického systému, alebo to zaplatí ta veřejnost. Že by to za tebe zaplatil někdo jiný, udržíš to v chodu tištěním peněz. To je jedna z pastí Evropské unie, pardon, USA. Celého západu. Ekonomické zákony prostě přestaly fungovat. Další válka, takže tady. Tamhle a tam. Možná největší problém současný, že jsou klimatický změna, co se o tom málo píš, a je překvapivý, že se tomu média nevěnují. Poslední údaj byl, že i když se Paříži na té klimatické konferenci dohodlo, že by neměla globální teplota stoupnout o víc jak 1,5 stupně, a přijelo se málo závazku, aby to bylo možné, tak stoupla o 1,3 stupně. To je poslední údaj. My už jsme tam, už je. A teď podle mnoha studií je ten podlečeno překází do oceánu a tam zahyne spousta života. Ze suchozemských živočichů málo druhů přežije zvýšení teploty. A teď ono to není jenom zvýšení teploty, ale je to rozkolí sám celého toho systému, či budou větší a delší šoky, když jsou Ale u nás samozřejmě, u nás se to přistupuje jako, že to je naprostá pánkovina. Ale je to realita. Je to fakt. Vy to doma taky měříte, samozřejmě, že máte jiný údaje. Není to samý, tyto věci není samý zjistit, ale je to tomu hodně lidí velmi kvalifikované.
A největší konflikt asi v Americe bude o tomhle to. Bude to dříve. Protože moc federální sice zařadí jako vlastní obrany, tak totální, že? Ale v oblasti třeba těch průmyslových a klimatických politik ne. Nikoli. Tam se pokoušel Obama trošku překonat podporu kongresu tím, že dělal direktním rozhodnutím, že použil zákon, který byl, když si vytvořili na něco úplně zákon, který se vzniku, také na sledování úrovně oxid uhlíku a proto mohl podepsat dohodu s Čínou a mohl podepsat dohodu s neratifikovali to a teď to bude chtít zrušit, ale ve skutečnosti se ten výbor vyhrává na hodně stát. Si dovolil navázat na to Itálii takovým zvláštním dotazem. Levice v Americe prakticky neexistuje, v Evropě kulhá. Myslím, že Tsipras tam to nemohl udržet a Corbyn na mě dělá dojem více unaveného starého muže, než jsem já. Ale chci říct tím pádem, že hleda, co zpamatuji, tak se domnívám, že je chyba, že v rámci evropské levice se neobjevil někdo typu Bellingera, který dokázal říct svůj kritický názor před listopadové Moskvě a zároveň dokázal donutit, aby západní, takřka pravicový establishment s ním musel jednat. Berete taky tuto absenci postavy tohoto typu za chybnou? Dobře, a třetí otázka. Třetí otázka. Ne, kdo tady. Já se poslím, já si pořád myslím, že existuje taková ta poučka, která říká, že politika je koncentrovaná vyjádřením ekonomiky. A ta Amerika svým způsobem dělá všechno pro to, aby ta Evropa byla co nejslabší ekonomicky, aby jako sanovala dolar, který jako svoji podstatou už není jako tak silný, jako býval. Druhá otázka je v tom, že se jí dařilo třeba arabským jarem ekonomicky zasáhnout Čínu, že migrace, která je teďka v 80. letech byla jinačí, to přišli dělat, přišli migranti do Německa, aby si zlepšili sociální výhody. Současná migrace podle mě je, nevíme v podstatě, co chtějí dělat, nechtějí, chtějí jenom výhody. No, takže to, a myslím si, že i to je součástí americké politiky v oslabení Evropy. A teďka je tu otázka, máme tu BRICS. A já si myslím, že v té politice Ameriky a Evropy a v podstatě i toho Ruska bude hrát dost významnou roli. BRICS. A my jsme si ještě řekli. Ne, BRICS. BRICS. To je to. No, jo. Brazílie, Indie a tak dále. A my jsme si jako řekli, to Rusko už není to, co by známě jako Sovětský svaz, prosím vás pěkně. To je tvrdá kapitalistická země. A ta si jako už ve vztahu k té Americe bude mít taky něco jiného, ale má teďka tu páku toho blízku. Takže já se chci jenom zeptat, do jaký míry si myslíš, pane profesore, že jako ten blízk do toho rozhodování nebo do té politiky toho Trumpa a těch Spojených států jako vstoupí a bude to ovlivňovat. To je nádherný autor, americký antropolog, jmenuje se Jared Diamond, co to píše. V česky vyšlo několik jeho knih, myslím tři, třetí šimpanz, Collapse a ta nejlepší, ta se jmenuje
já si vzpomněl na podtitul, já si vzpomněl na hru, a dohodl jsem na to celou nejradši. Kolaps. Všechny jsou kolapsy. A ten kolaps je nádherná věc, toho zkoumá, myslím, 7 civilizací, které zahynuly na své nekulturně neekologické chování. Tam staví otázku, jak by si musel přemýšlet někde v Polynésii člověk, který kácel poslední strop. Když tam lidé přišli, tak tam se to zároveň je velký optimista a říká, že vlastně podívejte se na Čínu, ta zahajuje ekologické, velké ekologické programy, ten člověk se může poučit, předjímá. Ale ono něco jiného je merkantilistická Čína, která má koncentrované zdroje a která má politickou elitu, meritokratickou, to znamená vychovávanou k řízení společnosti. Ne demokratickou, kde se můžete stát státníkem, když máte dobrou agenturu a nějakou tu miliardu v kapse. No. A takže Spojené státy a Čína, které patří, jsou největší znečišťovateli, tak mají úplně odlišnou nastartovanou ekologickou politiku. Co z toho vzniklo, to by Karel Marx to neví. Ty máš samozřejmě ale do situace se zhoršuje, ale my máme 3 nebo 4 dokonce modely, které nám vysvětlují tohleto zhoršování, které je lineární, to máš samozřejmě pravdu, ale nevíme, o jaký cyklus se jedná a nebo jestli je to skutečně zásadní. To dneska na ty modely. Ta dynamika, kdyby to bylo kosmické povolu, tak ta dynamika nejde. Nejde to kosmické povolu, ale v dějinách se střídají schlady a takhle. Tohle je matematicky jednoznačně ukazatelný a my nevíme, který ten cyklus máme na startu. Tak tam jsou tolerance 10 000 let nahoru. Ale rozhodně, a to je důležité, rozhodně neškodí, když ten člověk se bude v přírodu starat. No to rozhodně nevím, že uškodit může to maximálně volat. Já už tuším technickou ekologa Jana Zemana, že chce mít kontranázor, ale jednu větu, prosím tě. To je mnohem větší výkyvy teplot, než jsou teď. Ovšem, nikdy to nešlo tak strašně rychle, jako to jde teď. Jo. A to je to naprosto hrozivý. A ty závazky z loňských Paříž, že to je určitě důvěd, že to je politická deklarace a prakticky nic konkrétního k zabezpečení. Ani ty vědecky mezinárodní most tady smlouvy o osvobození mezinárodní dopravy od spacení nezpravní hodnoty a letecký a vodní dopravy od spacení spotřeby ani nezrušili. A to poslední nezakázali, jo, to by bylo takový nejnužší a to je nejkonkornější. Zmiňte, tam je jedna kouzelná past a ty si na ní narazil. Když ti tajou ledovce, tak se ti zrychluje ohřívání oceánu. A když se ti zrychlí ohřívání oceánu, tak se ti uvolní metan. A když se ti uvolní metan z dna oceánu, tak se to zrychlí oteplování. Tam je past, jo? To je matematicky vysvětlená, ale metan se likviduje. Ne, proč nám chybí druhá skupina? Protože tu pořád, ať se nám to líbí nebo ne, není správná sociální objednávka. My všichni nadáváme na poměry. Nikdy jsme si tak dobře nežili. No? A podívejte se po sáru. Věkový průměr. Ten nový politik, na kterého všichni čekáme, by měl mít kolem 40 let maximálně. A to jsou lidi, kteří nemají vaši životní zkušenost. To znamená, neumí srovnávat. Zkušenost nechodit do politiky. To znamená, nejsou k tomu tlačení domů, protože oni si žijou nad internetem a zatím jim to vychází, to pohodlí. Jakmile se objeví skutečná krize a pozor, tato není jenom zprostředkovaná, protože vidíme bídu v Africe a vidíme válku v Syrii. To znamená, bavíme se o informacích, ne o životní zkušenosti.
jakmile se objeví skutečná krize, zrodí se Berlingerové, zrodí se Leninové, zrodí se Stalinové, zrodí se... Při to je štěstí. No, i ty se zrodí určitě. Se ten nový levicový politik jeví. Ale teď jsme ve fázi, kdy můžeme maximálně trošku organizovat. Podívejte se, jak se nám to daří a nedaří. Možná to není dost mladých lidí. Tam teď budu se volovat. Nejsou. Takže ještě není to správná krize, že se vzadit tady celou a nový levicový program. Všichni nám mladí. To je velmi rekomendace. Tomu mladému můžu vzadu svět. Pane profesore, ale mám jenom takový krátka. Tak moment. Nebyl jsi vyvolán. Nebyl jsi vyvolán. Není ještě zodpovězen tady ten dotaz. Já jsem jenom požádala jednou větou, kdo to byl. Izraelský politik. Dobře, tak já si to pak najdu. Tak, teďka tady ještě je otázka, jestli je zájmem, pardon, tady kolega měl otázku, jestli je zájmem Spojených států právě ponižovat všemi způsoby. Tady tohle já jsem většinou si přátel výrazně všim, já si myslím, že není. Protože nikdy neovládali Spojené státy Evropu tak, jak ji ovládají dneska. No, nikdy neměli tak na háčku, abych tak řekl, státníky v Evropě, nikdy, no, nikdy. A navíc nikdy jste nevěděli, co v Evropě patří Evropanům a co Američanům. To znamená, schodit evropskou ekonomiku znamená schodit značnou část americké ekonomiky. Bez TPIP je pořád propojený. Dolar a euro, to jsou spojené nádoby. To nejde proti sobě. To ne, ani jen Japonsko. To jsou tři měny, které jdou spolu. To se přelívá na burze a všude. To, že dělají věci, které Evropě škodí, no, to znamená třeba vyvolání migrační krize tím, že se spáchalo války v Libii a v Sýrii, to je jiná věc. To ale přičítám spíš blbosti, než nějakému projektu oslabování Evropy. Potřebuje Evropu. Proč pro Boha dneska křičej, že máme jít všichni na 2% HDP na armádu. No a vy jste koupili ten vojenský šrouk? A proč to levice slovy? No, pak na to prostě. Jiný smysl to nemá, protože potřebuji prodat svůj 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 Pane profesore, já bych se ještě zvolený vrátil k tomu Trumpovi, jo. Já totiž nevím, jsem se nepřeslech. Vy jste myslím říkal, že Trump slíbil, že zvedne náklad na výdaje na zbrojení. To je zajímavý pojď. Já si dobře pamatuju, že zhruba v loni v létě, když začaly ta kampaň před těma primárkama, tak mě právě zaujal ten Trump a začal jsem ho sledovat díky tomu, že on vykřikoval, on několikrát to řekl. Myslím, že jsem to minimálně dvakrát jsem to někde četl, že seškrtá Pentagonu výdaje na polovinu. Jo. A proto se to ptám, že to je zajímavý teda posun názorek, jo. Dobře, tak otázka položená, tam za rovnou. Pane profesore, já bych se chtěl zeptat ještě taky k Trumpovi a k té volební kampani, jestli byla něčím specifická nebo výrazná oproti těm minulým. Pro mě bylo celkem jedno, jestli to je Clintonová nebo Trump, spíš jsem to pozoroval s nějakým odstupem. A říkal jsem si v té poslední fázi, co ještě na sebe vytáhnou. Takže třeba to zapojení CIA, jak tam taky potom bylo, tak jak to vnímáte? A z začátku toho Trumpa v podstatě to bylo jako projekt takového blázna. Jak si, a potom se to přerodilo, jakoby do začali lidi vnímat mnohem vážněji. Jak zase vidíte, že vidíte do té Ameriky, co zatím jako stojí velký peníze, podařilo se mu přesvědčit nějaký ty diskrétnější elity, nebo co jako, co tam je jako ty letošní politické kampaně, něco takového, co jako je fenomenální. Zaznamenali jsme kolega Rák a další kolo bude začínat. Pane profesore, já sleduju tu politiku od svýho mládí a já jsem zvyklý si vždycky udělat definici prostředí, ve kterém žiju. A já jsem se vytvořil definici parlamentní demokracie.
zatím mě nikdo nerozbil. Tak já vám je řeknu a poprosil bych vás, abyste mě rozbili. A myslím si, že to vysvětlí veškeré diskuze o Trumpovi a to, o čem jsme tady diskutovali. Tak parlamentní demokracie je rafinovaná diktatura. Zločinné a vražedné americko-sionistické kriminální finanční oligarchie prostřednictvím psychopatických loutkových divadelek, skorumpovaných, arrogantních, bezcharakterních politiků. A teďka, když tato politici, tato parlamentní demokracie, rafinovaná diktatura, přestane fungovat, tak samozřejmě si taká ANPRO okamžitě dosadí přímou diktaturu, buď dokonale fašistickou, anebo polofašistickou, jak to známe z asi 60-80 zemí na světě. Nedávno na Ukrajině, teďka nám svrhli prezidentku Brazílii. A já bych vás poprosil, vyvraťte mi to. Náklady na zbrojení u Donalda Trumpa. Tak přiznám se, že tu myšlenku, že sníží výdaje na zbrojení na polovinu, jsem neslyšel. Já jsem to nečel. Příspěvek na to, že si to samozřejmě. Má zvyšovat na to, ale ne. Jednou zase i prolišuj. Primátka má. Ticho, hovoří jenom jeden, takže pospěr. Jak má pravdu, jestli to není to téma, kdy vyhrožoval Evropě, že sníží také výdaje přijde. Kdy tak dlouho se škytám? Samozřejmě to muselo být velice dobře slyšitelné v těch oblastech, kde byla velká nezaměstnanost mimo vojensko-průmyslový komplex, ale v oblasti, kde je vojensko-průmyslový komplex, by to není běž. To je na vysku patrné. Takhle. Jeho výroky na téma války jsou jednoznačné, kdy mluvil o tom, že je třeba sklidnit tu zahraniční politiku na místě dialogu, to je srozumitelné. Když se ale podíváte na program republikánské strany, tak jsme v pasti. Tam je to je vlastně neskrývaný militarismus. No, my prostřednictvím síly a musíme být schopni v republikánském programu vést dvě a půl války najednou a vyhrát. Je doplnění. Ne vést, ale vyhrát. To jsou požadavky na vojenské výdaje obrovské. No ale to utrácení nebezpečně. Necháme text. Já jsem to skutečně čest, jo. Seškrtám, je možný, že to vyhraje. Tak, pan to tam mladý muž. No tak kampaň. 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 FBI do toho zapojená. V čem byl kouzelník od samého počátku a tím se vyšel od toho standardního establishmentu, šel mimo politické strany. I když se stal posléze republikánským kandidátem, jeho zájem o křeslo v Bílém domě šel původně mimo politické strany. Jaké k tomu měl dispozici? Potřebujete v zásadě k úspěchu v liberální demokracii, potřebujete dvě věci. Peníze a schopnost bavičí. Schopnost bavičí. Vy musíte být schopni za prvé najmout si co nejlepší agenturu mediální, která vám nahradí dneska politickou stranu, protože sdělovací prostředky, a to internetové a neinternetové, vám dokážou proniknout do domácnosti. Dřív jste museli obcházet a dělat agitaci. Dneska nemusíte, stačí, když dobře nasměřujete hesla. Ty peníze jsou ale obrovské, aby jsme si rozuměli, protože vy musíte pacifikovat nejdůležitější sdělovací prostředky, nesmí být proti vám a v lepším případě vám musí fandit. To se dělá inzercí, nebo si koupíte mladou frontu, nebo si taky. Tohle modelo je jasný. Budu říkat, že Trumpovi se tohle nepodařilo. Nepodařilo se mu získat hlavní mainstreamová média, ale měl vynikající agenturu a ovládl internet. A díky tomu, že se ukázal jako velmi dobrý bavič. Kdy vás noviny vezmou, kdy vás nemají rádi, když řeknete stručnou, jasnou formulaci, kterou nemusí oni upravovat a musí být nekonvenční. Znamená, musíte prorážet,
ty jazykové standardy, byť ty sdělovací prostředky těmi standardy se řídí. No, jazyková konvence je strašivá. Tohle Babič tam umí. Tohle to Babič umí. A pak už to běžíte stejně, jako běží Babič, nebo Kiska na Slovensku. Nepotřebujete politickou stranu, nepotřebujete mít politickou minulost. Dokonce politická minulost na školu, jak jste viděli v těch nešťastných mailech Hillary. A abyste tímhle prošli, musíte mít ty vyjady. A tím se dostáváme k oligarchizaci. První, co je třeba říct, nezužujme demokracii na parlament. Existuje i přímá demokracie a hlavně demokracii, já nevnímám, že nejcennější na ní jsou volby. Nejcennější na demokracii je názorová tolerance. Názorová tolerance. Při vší bídě, zatím je to poměrně vysoká. No. Ale jenom do 1. ledna. Samozřejmě. Existují embarga na osoby, existují embarga na myšlenky, ale ještě nás nezavírají, že se v hospodě řekneme, že nemáme rádi. Když se to zavřeli jinak, než mluvili Havlaš. A ještě pořád můžeme aspoň občas říct něco slušného o Fidelu Castrovi. Samozřejmě, že mainstream to nevezme, jo? Ale určitý prvek toho receptuje. Já to říkám hlavně pro knížky. Tohle k demokracii patří a buďme za to rádi. Pokud jde o parlamentní demokracii, tak samozřejmě tam se blížíme přibližně ke stejnému názoru. Není to americký nález, parlament, jo, to je za druhé. A to je také nesmírně důležité. Ta parlamentní demokracie ti jako protiklad té přímé antické demokracie. To znamená, je to zastupitelský systém a jako zastupitelský systém automaticky reprodukuje názory veřejnosti. To je prostě omyl. Máš dva volební systémy, v zásadě většinový a poměrný. Každý má výhody technického rázu, ani jeden ti netlumočí názory veřejnosti správně. Když se podíváš na to, kdo ti vytváří vládu, žádný volič ANO nehlasoval pro lidovce a jsou spolu ve vládě. Kolik lidí zvolilo, já nevím, knížete, aby nám vysvětloval, jaká má být zahraniční politika Česka. Když se bavíme o 7% při účasti řádově 50% lidí, já teďka neodmatnu lidský důvodu, tak jsme někde na 3,5% lidí. No, ho zvolilo. Nevolením věku. A už se bavíme o úplných nesmyslech, když říkáme, že tenhle zastupuje většinu. Ale tu většinu jsme si vytvořili jako parlament. A pak je tu problém, ani ne tak skorumpovanost, ale existuje nádherná knížka Psychologie davu, kde je kapitola přímo věnovaná zde v 13. století. Chování parlamentu jako davu. No, to davové chování parlamentních zastupitelů je jednoznačně prokazatelné. Jednomyslně zvolen, Butval jednomyslně zvolen. To je manipulace, ale to, jak se nechají strhnout, jak se předvádějí někdo věcí, emoce. To všechno funguje, to, co definuje, ne? I v parlamentu v určitých situacích umě, to znamená, není to racionální uspořádání. Není to racionální uspořádání. V čem je výhoda parlamentní demokracie? Že se neválčí. Jak to říkal Jung, demokracie je nekrvavá občanská válka.
My máme tendenci vnímat demokracii jako homogenizaci společnosti. Rozpory tu zůstávají, odlišné zájmy zůstávají, bezcharakterní lidi zůstávají, ty nevymřeli, ty akorát se perou parlamentu, nikoliv jako válka růží na bojišti. Zaplať pánu za to. Pane profesore, já jsem se chtěla zeptat na fenomén jménem Bernie Sanders právě ohledně těch amerických voleb, protože toho jsme vůbec tady nezmiňovali. A já, když se tam objevil, tak jsem si právě vzpomněla na ona v ulici, protože jsem si řekla, jestli vyšel přesně, nebo teda vyšel z těch poměrů a tak jako právě Lev v ulici. Já už dočetla, to je strašně moc let ten román, ale měla jsem pocit, že tak se tam nějak objevil, že to není ten člověk podpořen miliardářem, nebo vůbec se jako tím způsobem se tam neobjevil, protože myslím, že to bylo poprvé vůbec dějiná, že se někdo takový tam objevil. Dobře, tak pevný sám, slyšeli jsme. Ano, to tak tamhle dva kolegové vedle sebe. Já bych se chtěl zeptat na současnou polskou pravici. Polsko je tradičním nepřítelem Ukrajiny, že jo? Vždycky bylo. A Novorusku, jako to je jasný. Ale jde o to, že v současné době na Ukrajině je taková situace, že Polsko se jakoby za tu Ukrajinu staví proti Rusku. Ale tahle ta současná pravice, je to nejsojější než to, co bylo předtím, mě přijdou, že trošku zajíždějí, dá se říct, jako trošku té fašizaci. Což jako Poláci k tomu neměli moc daleko nikdy, že jo? Dobře, rozumíme. Já bych zase chtěl vysvětlit, nerozumím tomu, proč určitý skupině politiků v Evropě se říká populisti, jako je Hollander, jako je Le Pen, ano. Co oni říkají? Oni říkají, je třeba se jakoby mluvit s Ruskem, jak ekonomicky, tak politicky. Říkají, je třeba zastavit migraci do Evropy, protože je to cizorodý prvek v Evropě. A naopak Merkelová či Obama, kteří říkají, je třeba Rusům dát za vyučenou, to tam nevím, jakým způsobem, třejmě vojensky. A za druhé říkají, je třeba přijmout, můžeme přijmout 2 miliony imigrantů muslimů do Evropy, my je střebáme a podíváme z nich Evropany. A tyhle lidi jsou nazývaní realisti a ty, co říkají, že nestřebáme, že s nima bude dlouhodobý problém, jsou nazývaní populisti. Tak tomu já opravdu nerozumím. Už jsme teda tady o tom ale ještě to vezme třeba z jiné strany. Tak máme 3 otázky. Bernie Sanders. Nádherná záležitost. Poprvé se nám to objevil kandidát, který se veřejně hlásil k socialismu. A zase to jsou lidi v Americe. No, na čele, protože jinak třeba za komunistickou stranu tradičně kandidoval i jiný představitel. Ale pozor, byl to McGovern a byli tu i politici, kteří měli velice blízko k evropské levici. V čem je problém? My neumíme dohledat v té špice a stranického systému USA, dohledat ty ideové politické strany, na které jsme zvyklí v Evropě. Je to systém, který se sformoval do dvou politických stran a když se podíváte na demokraty na jihu Spojených států, tak jsou reakčnější než republikáni a severu je to naopak. Takže dohledat nějaké ideové směrování těch programových lidí je velmi obtížné. Je to neexistuje klasické členství ve stranách, je to taková zvláštní federace, by se dalo říct, státních stran do těch federálů. Proniknout v tomto konkurátu s nějakým socialistickým programem je nesmírně obtížné. Zase, socialismus Sandersů byl trošinku jiný, než vnímáme my, a je dokonce jiný odchod biolaboristického socialismu. A zase i v Británii už jsme tohleto vlastně se jmenoval socialista, ten byl ještě víc nalevo, než
než byl Klemen, a byl tím, který porazil Churchilla po válce ve volbách na 40. Jak to vyřešili? No, to udělali z něj premiéra. Když Korbin vyhraje, tak mu počítejte s tím, že bude premiér. A to tež samozřejmě rozdělal Sembersovi. Tohle byl levicový populismus, on to lepším smyslu samozřejmě měl nějakou programovou vizi. No. Já jsem dokonce byl přesvědčen, že ten anti-establishmentový prvek byl tak silný, že část jeho elektorátu by mohla jít i volit Trumpa proti Hillary. Ale právě tak jsem přesvědčený, že ti, co potom řádili na ulicích po zvolení Trumpa, nebyli žádný kultury, to by se nesměl. Taky byste tam byli. Asi byste byli skonečně. Je to možné. No? Takže Sanders je strašně zajímavý fenomén a zase musíme ho odlišit od socialistů v Evropě. Ale vůbec, že se tady objevil ten slovník, v Česku bychom si to netroufli. Zajímavá vztah polské pravice k Ukrajině. Takhle, zase polská pravice je jiná než tradiční vnímená pravice. Je tam strašně moc katolicismu náboženství. To je ten problém, který nás vede k tomu, že máme tendenci vnímat jako fašistický, protože oni jsou ideologizovaní. Oni jsou ideologizovaní. A jsou ideologizovaní katolicismem na půl středověkého typu. Není to František. Františkovi mají daleko, protože František to je Latinská Amerika, a tam i jezuiti jsou na levo. Já nevím, jestli jste četli na první zpráva to moje vzpomínání na Fidela. Fidel to je období, kdy vznikala teologie osvobození. To je Camilo Torres, jeden z největších podle mého názoru hrdinů druhé poloviny 20. století. Katolický komunista, který odešel mezi partizány, protože prohlásil, že křesťan, který není revolucionářem, žije v hříchu. Já si pamatuju fotografie, kdy brazilská policie zatýkala v klášterech mnichy, kteří měli v celách na zdi portréty Mao Tse-tunga. I to si pamatuju, že dostane. Na portách jsem to viděl, takže asi to bude pravda. Ale to se bavíme o nějakých 70. letech. 70. letech. No, takový katolicismus v Polsku neznáme. Ten polský je trošinku jiný, ale není to fašismus. Zatím se perou v rámci demokratických institucí. Příští volby je pravděpodobně převálcují a všechno se vrátí zpátky. Establishment rozhodně nepředává. Ne, ale asi kolega měl na mysli něco jiného. Ten divný vztah té Ukrajině, který je historický. Proto Poláci historicky nemají rádi Ukrajince, ale přesto polský establishment pravicový podporuje současný ukrajinský establishment. O tom asi byla ta otázka. Tohle vysvětlí. Tak mají postavené priority. Tak Rusko je větší nebezpečí než banderovci na Ukrajině. To je velice prosté, ale není to domácí objednávka. Je to nesentiment z Bekovského Polska. Je to objednávka ze zámoří. Existuje nostalgie, obrovská nostalgie v pravicové části Polska po Řeči pospolité, to je ta polsko-litevská unie, to bylo největší stát v Evropě ve které tam zahrnoval Kiev. Rurikovce nevyhnali z Kyjeva Tataři, ale Poláci nebo Litevci. To je historická pravda. Navíc existuje neuvěřitelná propaganda kolem vztahu Polska na východ, bych to řekl, z 20. století. Souvisí s faktem Ribbentrop-Molotova.
co tím chci říct? Když se podíváte na formování hranice Nového Polska s Ruskem, nebo s sovětským Ruskem, tak první věcné návrhy padly, když Rudá armáda se blížila k Varšavě. Ten moment přišel od Kerzu s návrhem linie, říkal jsem o Kerzonová linie, která byla na východ od tehdejší linie fronty mezi Rudou armádou a Polskou armádou. Jenže Rudá armáda pod Varšavou prohrála a zahnala Rudou armádu daleko na východ, nějakých 200-300 km od Kerzonovy linie. Takže tam se stanovila hranice. Pilsudský prohlásil, že to je zrada, že chtěl víc ještě. No tak se splitevským mírem to pečeně. Co se stalo pak? Pak přišel pak Ribbentrop a Molotov a kam stanovili hranici? Na Kerzonově linii. Na Kerzonově linii. To nebyl žádný výmysl stavil. Ani Hitler. Kerzonově linii. Pak přišla válka. Pak přišla Jalta a kde stanovili hranici mezi Polskem a Sovětským? Na Kerzonově linii. A až po paktu Ribbentrop získala Litva půlku území. Takže ta politická kultura Polska se vyvíjela tak, jak se pohyboval stát. Čertě říkal, Polsko je stát na kolečka. Popojíš do toho. A každá ta hranice nechala v lidech určitý otisk. Geopolitika je v tomhle tom strašně zajímavá. A každý vidí tu čáru jinak spravedlivě. Takže v současné chvíli samozřejmě polští nacionalisté by chtěli kousek Běloruska a Ukrajiny. V současné ruské historiografii, když se mluví o paktu Ribbentrop-Molotov, tak se mluví o návratu části běloruského a ukrajinského území. No? Nemluví se o žádné expanzi. No, k Sovětskému svazu, ale k Ukrajině Bělorusku. Dneska na tom Sovětě nevěděli nic. Až po válce Kalinin. Jak vznikl ta Kerzonova linie? Kerzonova linie, to je jako 1920. No ale pak jste vynechal ten Brest-Litevský mír. To byla ta tragédie, že musel Lenin Trockýho poslat, aby... No teď byli 100 km od Moskvy, ze všech stran se to valilo. To byly jediná šance. To bylo před Kersonem. Ještě tady k tomu populismu, co nemohu, ale o tom si hodně říkal, tak... Tady je problém. My jsme si nerozuměli jedné věci. Nesmíte přebírat od liberálů představu o tom, že populismus je samo o sobě negativní. Nemá to pejorativní přídek o přirození, abych tak řekl. Je to prostě pojem, který je neutrální, může být levicový nebo pravicový a vy ho musíte analyzovat. Jenom liberálové vám stotožní populismus a demagogii. To je třeba, když demagogie, ta nemůže být racionální. A populismus může být v určitých fázích racionální, ve své kritice a establishmentu může být racionální. A v řadě návrzích může být racionální, nemusí být demagogické. Můžu, Ježišmarja, co pak liberální sankce vůči Rusku nejsou demagogicky zdůvodňovány. Tak, další ještě, takže tady, jo. No, já myslím, že mám několik otázek, jednak co se zmínil, když jste mluvil o souvislosti s Rakouskem. Takže ty rakouské volby, prezidentské, že byly ovlivněny z německé strany. Já jsem si toho nevšiml, takže mohli byste to nějakým způsobem dovysvětlit, to je první otázka. Druhá otázka, říkal jste, že jste přesvědčeným evropským federalistou, no ale o evropských volbách, jste nemluvil, jo? A jaký názor máte mezi federalismem a subsidiaritou, jo? Prostě podle mého názoru ten evropský
superstát, je tak veliký, a že dělí několika politiky, který se tím postavili, tak je neuzavřený a nikdy se musí rozpadnout. Když se podíváme do minulosti, tak všechny velké říče, počínaje říší římskou, se rozpadly dříve nebo později. Jo? A protože se ten politický cyklus rychluje, tak si myslím, že ta Evropská unie je před rozpadem. Tak já dám ještě další, už tak třetí otázku. Ale pokud ještě ten Wilders není teda Belgičan, ale je Holanďan, čili tam to Holandsko by stalo takové zmínku. Dobře, máme poznamenáno. Ještě nějaká otázka? Mě by zajímalo něco o situaci a ještě o České republice se nemluvil. No, právě, to bylo o situaci etnických Rusů v pobaltských státech, jejich velikost a to neobčanství. Dobrý, otázky jsou stanoveny, jdeme do finále. No, dnes zaznamenal kolega, že rakouské volby byly ovlivněny německými vlivy. Takhle, ani já jsem to nezaznamenal, ale bylo to. No, pavoří trochu, ale ne. No, to je já jsem se potom ofrejil, potom řekl, že je zvlášť. Ale CSU je proti imigraci. No a to je takhle, když se narozíme, potřebuješ dosáhnout toho, aby ti Rakousko s ním volitým výsledkem nespochybnilo establishment v Německu. To je základní. A ty drobnosti, že si třeba nerozumí s Rakouskem, taky nerozumí s CDR. Priorita. No, to je otázka základní geopolitické. Priorita rakouskýma volbama nezbourat volby. Já se docela předu, že zájmu Merkelovy a Německa je, aby nevyhrály svobodní prvnoměry. Zásadně ovlivňovat německé volby. Já taky na to nemám čas. Ale kdyby se to zbavili, tak znám, že mě pro to, aby tam. A teďka ten evropský federalismus? To je zase, evropský federalismus je typ ideálu, který je spojen s představou o solidaritě, kooperaci a míru. Na tomhle vznikla i komunistická strana, na tomhle vznikla i sociální demokracie v Evropě. Také si vzpomeňte, že jestli byl nějaký důvod, proč Merkel v 18. roce nepatřil do zakladatel státu, říkal, naše rozbije Rakousko, když stupně nás čeká socialistická Evropa. A na to doplatil, že bylo lepně. No, protože tady už byla národní vlna. Já jsem hluboce přesvědčen, že lze vytvořit politické uspořádání, které by zůstalo pluralitní kulturně a zároveň bylo nějakou formou reprezentativní demokracie na celé Evropa není velká. Evropa je malá. Že se to v téhle generaci nepodařilo, to už je tak jasné. To už je tak jasné. Zbyrokratizovaná myšlenka, zprofanovaná tím poněrčením, teda co je dobré pro Německo, je dobré pro Evropskou unii. Já to ještě dodala, co je dobré pro Ameriku, je dobré pro Německo. To je na generaci zablokovaná. Ale idea Evropské federace, to je idea mimochodem levice i pravice od 19. století. A nejen, když se podíváš na traktáty o věčném míru, tak ten věčný mír, a to je v podstatě od renesance před tisícem století, ten je myšlen evropský mír. A je spojený s členkou. A samozřejmě, každý z nás definuje tu republiku federaci jinak. V žádném případě nesmí znamenat omezení sociální rovnosti, národních specifik a třeba i kulturních výrazů, které by bylo. Že se to nepodařilo sladit, to už začíná být. Ale je to i Rusko, kde se to daří zatím. Sovětský svaz byla stejná myšlenka, superfederalizace. Podařilo se to, kdyby na dětský nemoci. Ale ono tam totiž původně Sovětský svaz byl zamýšlen taky. Sovětský svaz byl zamýšlen jako světová republika. Ano, takhle, když se podíváte na to první, až potom to stále rozstřihal.
A z těch spojeneckých zemí udělal nárazníkové státy, když to řeknu jazykem 19. století, nebo klientské státy, nezačlenil je do Sovětského svazu. No i pan tady nemluvil půl roku s Mitterlandem, protože je přičlenil Československou do Sovětského svazu. Protože žil těch původní klientských klientských věcí. Úkolem Vildase, Holandsko. A to si rozumíme, to já zvědu se mě jázor, že tam ten akcent samozřejmě na ten etnicko-rasový je výraznější. A tím pádem samozřejmě je tu to stotožňovat s fašismem, není to. Fašismus nepadá jinak. Postavení Evropského Rusu v kobalských státech? To je jako Rusu, samozřejmě. Takhle, ekonom byl první, který o tom v Česku psal, máhle paměti. Ten neobčanek, na tom si to znici. Ten problém trvá, samozřejmě snižuje se počet těch neobčanů. Je tam rozdíl. Litva to tato neobčanů nemá. Což je mimochodem dáno strašně zvláštní politikou v době Sovětského svazu, protože přistěhovalství etnických Rusů do Pobaltí směřovalo do Litvy a Estonska a nikoli do Litvy. No, takže tam ta menšina je opravdovou menšinou, abych tak řekl. Takže tam s tím problém není a tak tam nejsou ty zákony o neobčanství. Pokud jde o neobčanství Rotišsku a Estonsku, tak v zákonech je to formulováno tak, že jsou to vlastně přistěhovalci, mimochodem týká se to i Ukrajinců, a to byla, Bělorusů, samozřejmě hlavně Rusů, určitě je to dělané, nepřijali jazyk, nepřijali kulturu, jsou tu náplavo, jsou okupanti, nemají volební právo. Je to strašně zvláštní, protože evropské volební právo mají domácí. Že akceptovala Evropská unie při vstupu těch států do jednoznačně nedemokratické principy v rozporu s jakýmikoliv normami Evropské unie, co pokládám za absurdní. Je možný cokoliv, když je to proti Rusku. To je politický zájem, který má přeci. Ale dneska už jsme tak na 150 tisíc, ten počet se zmenšil se na polovinu. Jednak se naučili, jednak se vyskytli. Estonskou pozor, ale v Estonsku. Ne občanů, ale etnických Rusů, to je trošku rozdíl. Ale pozor, ale v Estonsku taky mají premiér. No, protože ten současný premiér vyrostl v politické straně, ta strana, která zvítězila, je, když to nazveme nějakou velice jemně, promoskevská. No, jedinou podmínkou bylo, že musel ten předseda strany, který tuhle stranu postavil a byl jednoznačně symbolem té promoskevské politiky, musel odejít. Odešel a jeho zástupce se stal premiér, to bylo požadavek zvenku. Ale máš celou skupinu států, které se výrazně mění. Estonsko, Moldavsko, Bulharsko. Tyhle tři státy, na to jsme zapomněli, v letošních volbách se posunuli úplně jinak. No. A i to je příznak toho, že tam příští rok bude jinak. A tím končíme, přátelé, seznam objevů.